Vítám vás při sledování pořadu Život je věda, ve kterém vám postupně představujeme Biologické centrum Akademie věd v Českých Budějovicích. Druhý díl patří entomologickému ústavu, tak se pojďme podívat na to, co nás dnes čeká. Výzkum hmyzu na entomologickém ústavu může pomoci s řešením problému střídání letního a zimního času. Vědci se také pustili do boje s kůrovcem. Kalamitu by mohl zastavit vhodný druh houby. Na závěr nám Vojtěch Novotný přiblíží práci jeho týmu na ostrově Papua Nová Guinea. Výzkum hmyzu slouží k pochopení funkce některých základních biologických procesů na genetické a molekulární úrovni. Pracovníci entomologického ústavu se podílejí na celé řadě výzkumných projektů. Aktuálně se snaží zjistit, jak fungují tzv. Biologické hodiny, díky kterým vnímáme čas. A to nejen my, ale i většina zvířat. Ideálním hmyzem na výzkum je v tomto případě octomilka. Vědci z entomologického ústavu zjišťují, jak fungují její biologické hodiny, jak je možné, že i když je několik dní ve tmě, stále ví, jaká je denní doba. Ty hodiny musí být odolné proti změnám teploty. Takže jedna ze zajímavých změn, které děláme, je, že docílíme toho, že ty hodiny běží třeba různou rychlostí, v závislosti na teplotě. Rychlost hodin zaznamenávají přístroje, které snímají, kdy jsou mušky v klidu a kdy se ve zkumavkách pohybují. Když chceme zjistit, jak třeba funguje konkrétní gen, tak ho cíleně změníme a tak vlastně vyrobíme novou linii much. U těch potom můžeme sledovat, jak tahle ta změna genu, jak se projeví. Za poznáním jednotlivých genů, které řídí biologické hodiny, stojí týdny a měsíce náročné práce. Během přípravy jedné linie much projde vědcům rukama tisíce jedinců. Centrum biologických hodin hmyzu se nachází v mozku a je tvořeno desítkami nervových buněk, které jsou soustředěny do několika skupin. Jejich polohu zjistí vědci díky speciálnímu a velmi drahému vybavení mikroskopického střediska. Pokud odhalíme gen, jehož pozměněná genetická informace způsobí nějaké změny v chodu biologických hodin, tak musíme zjistit, v kterých nervových buňkách je daný gen aktivní. A to zjišťujeme pomocí toho, že ty produkty genu označíme nějakou fluorescenční značkou. A to potom lokalizujeme pomocí mikroskopu, takzvaného konfokálního mikroskopu. Využívají i unikátní velice citlivý mikroskop, který umožňuje snímat bioluminescenci, což je světlo, které vyzařuje například světluška. Mozky octomilky, které ve speciálním médiu přežívají po dobu několika dní, my umístíme do tohoto mikroskopu a potom v hodinových intervalech snímáme vyzařovanou bioluminescenci. Vědci v laboratořích neskoumají jen octomilky. Složky biologických hodin hledají například i u ploštic a motýlů. Pracovníci entomologického ústavu biologického centra se svým výzkumem připojují k široké skupině vědeckých týmů zabývajících se podstatou biologických hodin. Za jejich výzkum na hmyzích modelových organismech byla v loňském roce udělena Nobelova cena. Kůrovcová kalamita se z hor přesunula do vnitrozemí a podle vědců z biologického centra nás čekají nejspíš další 2 roky kácení a boje s lýkožroutem smrkovým. Pomoci by mohla vhodná houba, která neublíží přírodě. Každý druh stromu má svého kůrovce. Tento hmyz je extrémně přizpůsobivý a současný trend počasí mu evidentně vyhovuje. Lýkožroutu nahrává i suchem oslabený smrk, který stále v našich lesích dominuje a navíc se napadené pokácené stromy vozí na pily po celé republice a brouk tak vylétne na úplně jiném místě. Kůrovec není nový škůdce, lesníci se s ním potýkají v podstatě už několik set let, ale je s podivem, že o jeho životě chybí poměrně velké množství informací. Třeba z oblasti fyziologie nebo vůbec toho, jak je přizpůsoben podmínkám, ve kterých se vyskytuje a kde žije. Tým vědců z entomologického ústavu zjišťoval mimo jiné, jak lýkožrout v našich podmínkách přežívá zimu, jaká je jeho plodnost v různých fázích života a hlavně, jak proti jeho přemnožení bojovat. Ten výzkum je v podstatě komplexní proces, který zahrnuje celou řadu postupů a metod, které je třeba zavést a zvládnout a vyžaduje úzkou spolupráci odborníků z mnoha oborů. Dá se bojovat několika způsoby. Tím prvním je samozřejmě nalezení všech napadených stromů, jejich pokácení a odvezení z porostu, což samozřejmě vlivem chybějících zpracovatelských kapacit se často nedaří.
Dalším způsobem jsou nejrůznější odchytová zařízení. Feromonové lapače přilákají spoustu brouků, kteří tak nemohou napadnout další stromy. A lapáky, pokácené stromy, jsou také dobrou návnadou. Chemické ničení je sice účinné, ale ničí i okolní přírodu. V rámci výzkumu jsou testovány přírodě blízké metody boje, přičemž jako jeden z možných nástrojů se jeví vhodná houba. Máme izolované organismy, které spolehlivě v laboratorních podmínkách kůrovce hubí. V současné době probíhají pokusy v terénu, které by umožnily v budoucnu masivní nasazení právě v tom přírodním prostředí v lesních porostech. Spory speciální houby napadnou lýkožrouta a během 2 až 3 týdnů prorostou dovnitř jeho těla. Tento účinný prostředek už začala vyrábět česká firma. Teď musí ještě vědci z entomologického ústavu vymyslet způsob, jak tuto houbu použít v lesích, aby fungovala jak má. Vítám u nás ve studiu Vojtěcha Novotného, vědce, biologa, odborníka na tropy. Přednáší na Jihočeské univerzitě, ale jeho domovským ústavem je Akademie věd České republiky tady v Českých Budějovicích. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte nám povědět, jaké byly vaše začátky, než jste se do tropů na Papuánovou Guineu dostal. Je to neprozkoumaná, nesmírně zajímavá země, největší tropický ostrov. Ale pochopitelně, zejména v těch začátcích, to byly 90. leta minulého století, i řada mých kolegů se dotazovala, jaký smysl má pro malou Českou republiku nebo tehdy ještě malé Československo vůbec investovat do výzkumu za prvé tropů a za druhé na Nové Guineji. Takže takový ten přístup, že jako co je doma, to se počítá a nic jiného vlastně není zas tak důležité, ten trochu existoval. A myslím si, že to je jeden z velkých společenských pokroků v České republice a doufejme teda, že bude dále pokračovat. To otevření se světovým problémům ve vědě prostě, teď už se nesetkávám s tím, že potřebujeme-li něco studovat na Nové Guineji, nebo to není jenom Nová Guinea, kolegové mají výborné projekty v Africe, v Kamerunu, jezdí se do polárních ekosystémů, takže ta otevřenost biologie skutečně tady je a my prostě si vybíráme zajímavé, důležité problémy a studujeme je tam, kde se nejlépe nechají studovat a řada z nich je právě na té Nové Guineji. Pojďme našim divákům připomenout vaše úspěchy, vaše jméno a váš tým je celosvětově známý. My studujeme vlastně obecné problémy, které zajímají každého biologa a vlastně potažmo vlastně se trochu dostávají do popředí i pro každého člověka, který se zajímá o své okolí. Jdete-li přirozeným tropickým pralesem, tak je to vlastně jako arboretum. Každý strom je jiného druhu. My máme u nás ve střední Evropě 50 druhů dřevin, stromů keřů, zatímco na té Nové Guineji máme botanickou plochu 50 hektarů a máme v ní 550 druhů stromů. Takže skutečně, když se procházíte, tak je to, jako byste byli v parku, kde jsou uměle vysázeny rozmanité druhy. A pro biologa je samozřejmě velký problém, jak spolu může tolik druhů žít pohromadě. Proč teda se nestane to, co se stane u nás přirozeně, že jeden nebo několik druhů převládne? Prostě u nás i v přirozených lesích máme doubravy, vrbiny, bučiny. Ty jsou nazývány podle toho nejrozšířenějšího stromu. Když půjdete do tropického lesa, tak ho nemůžete nazvat takovýmto způsobem, protože i ten nejhojnější strom, tam má třeba 20 všech jedinců v tom lese. Takže ty stromy jsou napadány patogenními houbami, bíložravým hmyzem a jakmile se nějaký strom rozšíří víc, tak se na něj všichni v uvozovkách vrhnou, protože je to mnohem snazší kořist. To je vlastně princip, který tady máme s kůrovcem. Ten taky prosperuje, pokud máme jednodruhové lesy, ještě k tomu stejnověké a stejně tak to probíhá i v těch tropech, ale tam jsou ty škůdci a patogeny a nemoci natolik efektivní, že opravdu
ten strom srazí z té velké početnosti do té bezvýznamnosti a tím pádem vlastně jako zmizí z pozornosti a tím pádem vzácný strom obklopen jinými druhy je vlastně chráněn tou nenápadností před těmi svými nepřáteli. A to je vlastně to, co nám umožňuje teďka vysvětlit, proč jsou ty tropy tak bohaté. Takže ten tropický les je vlastně strašně nepřátelské prostředí. To není žádná rajská zahrada. Mám na vás poslední otázku. Patříte pod entomologický ústav Akademie věd České republiky tady v Českých Budějovicích. Daří se umožnit studentům z Jihočeské univerzity, aby díky Akademii věd vycestovali i na Novou Gvineu? Tak to je vlastně další výsledek té novogvinejské tradice, která už trvá 20 let. Nám se tam podařilo založit výzkumnou stanici, máme tam ubytování laboratoře a máme tam hlavně terénní stanoviště, kam mohou studenti jezdit, takže máme tady velkou řadu doktorandů, mladých vědeckých pracovníků, kteří si budují vlastní kariéry, vlastní výzkum a ta Nová Gvinea skutečně je takovým záchytným bodem i mezinárodně, jezdí k nám řada kolegů, máme spolupráci se Smithsonian Institute ze Spojených států, s Oxfordskou univerzitou a tak dále. A funguje to i tak, že ta akademie, entomologický ústav se vlastně stává atraktivní mezinárodně. Prostě na mém oddělení, kde pracuje asi 60 lidí, tak Češi už tvoří jenom nepatrnou většinu a máme tam zástupce 11 národů, po Češích vedou Britové, pak máme prostě plno evropských, mimoevropských, velký kontingent novogvinejských studentů, takže ta výměna je vlastně oboustranná. Novogvinejci jezdí k nám, jezdíme na Novou Gvineu, Evropa jezdí do Budějovic, Evropani od nás jezdí potom na Novou Gvineu, čili prostě se to takto vyměňuje a prostě ta globalizace funguje pro tu vědu výborně, protože se navzájem ty myšlenky prostě kolují, obohacují a ty výsledky jsou zajímavé a je to i společensky vlastně legrace, abych tak řekl. Já vám děkuji za váš rozhovor, ať se vám daří do budoucna vám i vašemu týmu. Děkuji, nashledanou. Děkuji. Pořad Život je věda je u konce. Za měsíc se potkáme u třetího dílu, který bude patřit Ústavu molekulární biologie rostlin. Mějte se hezky a na viděnou.